Čuslej z Ceziu. Borderlands The Pre-Sequel, říkáte si, ježišmarja. Teď on natáčí jenom lolko, proč natáčí tohle? On je úplná lama, on to nebude umět. Ale no, tohle video natáčím hlavně kvůli tomu, že si chci zahrát něco jiného a nějaký gameplay z toho udělat, nebo no let's play asi ne, ale jako občas bych nějaký video z těch Borderlands mohl dát, že jo, proč ne. No, takže mám tady, jak vidíte, hodně zbraně, hraju za gladiátorku, level 12. A teď tady sem bude mise, kterou teď budu chtít udělat. Tak teď se kouknu, kolik je hodin. Abych měl pojem o čase, jak dlouho natáčíme. Tak a jdeme na to. Takže máme tady ty obluďáky, je to výborná hra, ten Borderlands The Pre-Sequel, samý hry teďka hraju. Já jsem hrál i Borderlands 2 a je to výborná hra z RPG prvky, je taková krásně komiksová, kde a hodně nadlevo takže chcete zabít čas, tak je to pro vás ideální hra pro mlouka. Tak dobrý, teď jsme tady všechny pobili, takže si jdeme pozbírat nějaký ten jejich loot. Ani nevím, co jsem to teď sebral, ale jako dobrý. Tak tohle poberem. Máme teď za úkol aktivovat pumping station. Což nevím úplně přesně jak přeložit, ale něco jako... No prostě nějakou stanici máme aktivovat, nevím co to, jak bych přeložil. Pumping. A ty tady jsou kragoni, to jsou takový velcí obludy. No, mám dobrou češtinu, víte, jsem cizinec, jsem žít, to samozřejmě ne. Bam. To jsou hrozný svíňáci tady ti, protože ty zabijete a ty hned se spawnou nový, co do vás prostě dohnou. Sice menší, ale i tak. I tak jsou celkem dost velký a... Tak je tady z nich pěkně střepů, z chudáků jedních mají. Tady v téhle hře je teďka potřebný kyslík, je to pod hápkama vlastně, jak vidíte. A ten mám, kdo zas na mě... Tak. Moment, já se ještě kouknu, kolik mám místa na disku a hned se vrátím. Tak, místa na disku nemám zas tak moc, takže to video bude krátký, ale ono by i tak bylo krátký, takže v podstatě o nic nepřijdete. To jsem to teď, no to je jedno. Tak a jde se do nekonečná ještě dál. Tak tady jsou za ty příšery hnusný. Ne, no, oni jsou celkem pěkný, mě se celkem líbí, ale jsou to... Hele, kulomet padnul z ledovýho toho. Hodně reálná věc. Máme, koukám, hodně nábojů už. A to je asi zbytečný brát. Wow. Já jsem vám něco ukázat, počkej, já to ukážu, hop. Co je? Moment. Jak to nefunguje, počkat ještě jedno.
Ježiš, do toho bych neměl chodit moc. Tak, dojdeme si pro trochu kyslíku. A jdeme dál. Takže tohle video bude jenom takový jako... já nevím, jak bych to nazval, oddychový. Já se kouknu, kolik máme nahráno, promiňte. Tak je to v pohodě, máme zatím jenom 5 minut, takže ještě tak dalších 5 nebo 7 ještě můžeme nahrávat, takže... samozřejmě já toho času využiju. Se mi naštval, protože jsem jim vzal moji kořist. Tak, ale na ně použiju už trošku jinou zbraň, že tady tu si chci ještě přece jenom šetřit, mám nábojů, tam mám dost málo, takže... vezmu si tu vole, která taky toho dělá hodně. Koukejte, co tady všechno lítá, tam nevíte, co? Tak, jdeme přímo do nich. Ne, nesmím se hlavně nechat trefit do té jámy. Nevím, co jsem chtěl říct, ale už mi to ukazuje, že... jo, aha. Zajímavý. Tak, Ježiši Kriste. Dobrý. Tak rychle jdeme zabít tyhle tarety. Je to taková hra, já potom, až udělám nějaký další gameplay, jak si to vyberu v části, která je nějak jako zábavnější a není jenom taková taky pucí. A tady teďka vyjedou tarety, já už jsem tuhle část jednou dělal, jenom si ji... kvůli tomu, že ji chci mít ve videu, si mít teďka... ježišmarja, počkej, ježiši, no to jsem tomu dal. Počkej, já si tu zbraň rychle změním, tak. Štít kapitána Ameriky. Tak tady ty hnusáky musíme pobít. Všechny. Do jednoho. Bez smilování. Jak se to říká. A šubí video. Takže to je 3 minuty, 5 minut. A tohle ještě není. Tak, už jsem zase zpět, v plné síle, jako vždy. Teď už přijde lepší, teď už přijde ta zábavnější část, kde teď teprve to bude pořádná sranda, protože tady už jsou hodně těžcí nepřátelé. Tady totiž si musíte udělat pár vedlejších. Ježišmarja, já bych málem zapomněl, tam je ještě tareta jedna. Jsem si to blbec nevšiml. Tak samozřejmě prvně zničíme tu taretu a pak až... Ajajajaj, to vypadá zle.
A rychle nemáme kyslík, musíme se něčeho nalokat. Kyslík je až tady. Dobrý, to jsem jste ani nemuseli slyšet to ze hry, stačilo, když jsem to říkal já. No, jinak Borderlands není ani zas tak těžká hra, ona je taková... Jako pár těžkých částí tam je, ale není zatím dost tak těžká za tu dobu, co jsem jí hrál, takže... Cipni. Ale vidí, ono je těžké i celkem trefit, jako abych řekl. A já už nemám ani... No. Já už jsem normálně na mizině s tím, tyjo. Dobrý, tohle jsme zničili. Ještě furt nemáme tu taretu, myslím. Taretu nesmíme vůbec opomíjet. Tak. Co teď? Tohle si vyměníme za tohle. Joj. Neblázni, hele. Teď se mi to nějak začalo sekat, to není dobrý. To není vůbec dobrý. Tak, mám málo místa na disku, takže doufám, že se vám to líbilo a další video bude určitě někdy taky z Borderlands. Zatím čau. Tak, už jsem zpátky. Nahráváme zatím kolem 3 minut, takže je to úplně v pohodě. Já chci, aby to video mělo aspoň 25 minut, aby z toho něco jako... Já chci dělat hlavně videa z LOLka, pak občas nějaký ten gameplay na nějakou tu hru. No. Prostě. Tak, určitě víte, kam jdeme teď. Jak vidíte, mám už hrozně málo místa na hrozně málo sniperky. No a jak já to udělám teď? No já teď asi budu muset... Moment, co? Teď se tam dostanu tudy. Pokud vím, tak se mi všechny poube. Tak. Jdeme nakoupit nějaký náboje. Ty teď budeme určitě potřebovat, hlavně do pistole, tak. Je tady něco, co bych nějak potřeboval? Koukám, že asi ne. Tady bývají náboje v tom. To jsem měl, no, to je jedno. Některé náboje jsem neměl. OK, nesmí to čekat ten útok. Tyjo, pěkná jeda. Oh, no scope. Ne, to nebyl no scope, kecem. Tohle byl jasný scope. Na tady toho si musím dávat pozor, on je strašně silný, tady ten jeden z nich. To je fakt, tyjo. On je neskutečný tenhle. Já jsem ale dával, že si chci změnit zbraň. Proč se mi nedá? OK, to je špatný. Štít nemám už skoro žádnej a ještě se sekám, tyjo. Rovnou nějaký hápka si tu nakoupím, když už tu jsem. Moment, cože?
A vypadá to, že umřem. No, vypadá to tak a asi to taky bude, protože prostě nevím. A samozřejmě jsem přebíjel, zrovna když jsem potřeboval žít. Takže děkujeme Borderlands, děkujeme. Děkujeme ti za prostě nic. No tak nevadí, no, spavnul jsem se, že jo. Na tomhle místě a... Tak moment, prvně bych si mohl vyměnit zbraň. Teda musím říct, že pak... No dobře, tahle brokovnice je totálně na nic, takže si vezmu něco, co jako... Moment, proč jsem si nevzal tohle, ježiš, já jsem teda... Já jsem teda čístil. Jo, mimochodem, já bych malem zapomněl, byste to nevěděli, ale já jsem dostal level... 3 tokeny, jo, tak co pak si vylepšíme? Tak, asi štít. Tak a ještě si to dáme do... Wow! Ale to je trošku dobrá zbraň. To je trošku... Pane bože. Tak vypadá to, že jsme právě našli zbraň, kterou budu teďka... trošku používat, protože je totálně... Tyjo. 122 damage. Tak to je neskutečný. Rovnou si tady nakoupím ještě nějaký lékárničky, abych to v pohodě přežil. Tak, máme to. Tak já se jenom kouknu, jak to vypadá z... No, už toho moc nezbývá. Tak já to asi udělám tak, že... Jo, ještě půjdu... Ještě se vrátím k tomu místu samozřejmě. Ale že... Já chci, aby to video mělo aspoň nějakou dílku. Já se teda fakt... No tak přebíjej už. Taky Tom, štít kapitána Ameriky, bitches. Tak, k tomuhle místu jsme se ještě zatím nedostali, nebo já jsem se k tomu ještě nedostal. Je to teda, no. Je to trošičku daleko, no, ale tak nevadí, jako. Dobrý, trošku nechápu, jak jsem nemohl trefit tady toho maníka. Koukejte na to, on se všemu vyhýbá, to normálně prostě přebíjí. Zavadně zajímavý. Budu to brát samozřejmě jako gameplay, já nechci dělat let's play z Borderlands, nejen kdybych na to neměl místo na disku, ale tak je prostě, že však to znáte určitě. Že bych u toho za chvíli seknul a že by to bylo hlavně hrozně nadlouho a může se stát co, jo, teď teda jak se tam dostaneme, já si teda vůbec nevím, jak bychom se tam měli dostat na to místo. Zkusíme tyhle schody, třeba povedou někam do nebe. Ale asi čekat. Výborně, už jsme to našli.
Koukejte na tu úžasnou přesnost mých střel, to je přímo neskutečný. Skill over 9000. Přímo. Tady toho nesnáším pocit. Počkej, já se ještě přebiju, jo? Chvíli počkej, jo? Ne to bude, jen se ti budu věnovat. Dobrý. A je 2 bereska, vole. Je, už se mi to začíná lagovat, že by málo místa na disku, nebo se mi to prostě jenom laguje? Já to takže já se vám ozvu, až budu mít hodně místa na disku. Tak místa na disku už mám daleko víc a už jsem tady, smazal jsem kousek jednoho videa starýho, takže a některý vlastně ani nevím proč tu mám, takže je to zajímavé. To mi ani neříkejte, že zase musím přebíjet. Já vidím, Ježiši Kriste. Je, co pak z něj padlo? Snajperka a jaká? Tyjo, to je loot, panečku. Hned se kouknu, jak ta snajperka... Pustíme si tady trošku kyslíku. Tak a co máme udělat? Máme tady to aktivovat. Tak, už se stalo. A teď teda... Wow. Jo, jasný holka. Takže máme něco tam poštelovat prostě. Samozřejmě po cestě bude 2 biliony nepřátelů, no jak jsem čekal. Teda tyhle hoši toho nějak vydržej, to je zlý. A ještě uměl litat uměj. Tak já si mezi tím přebiju hezky krásně, pohodově, že? Ježiš, přebíjej, když slabo pojede. Tak, rovnou si dojdem pro bombičky kyslíkový, ty se nám teď budou hodně hodit. Tuhle chvíli jsou pro nás přímo životně důležitý. On už jako vody, ale jo. Dobrý, no. Tak, já jsem se jenom koukal, jak mu nahráváme. Já to mám prostě... Kdybych měl víc místa na disku, tak to nahraju rovnou, ale... To víte, no. Nevím čím to je, mám disk prostě skoro ani ne 200 giga. Což je jakože... Skoro nic. Tak my se teda jdeme vrátit, jo. OK. Wow. To ke mně letí, že by nějaký bosík. A jo, tak. Tohle by bylo pro toto video všechno, já se omluvám, že jsem do toho tak vkročil. No, tuhle hru zhodnotil, Borderlands 2, Pre-Sequel je určitě úplně výborná hra. Vřele ji doporučuji, mě strašně baví, jako nahrál jsem ji už celkem dost. Ti, co hrali Borderlands 2, tak nebudou určitě zklamaní. A těšte se na další gameplay z nějaký hry, tentokrát to bude... No, nechte se překvapit, já zatím nevím vůbec, co to bude za hru. Takže se mějte krásně, přeju vám krásný zbytek dne a obří koule.